Téměř po desetiletém úsilí se Sokolovské radnici podařilo dosáhnout toho, že ministerstvo obrany vyjmulo rozestavěný kryt civilní obrany na sídlišti Vítězná ze záchranářského systému. Město se díky tomu zbavilo závazku zajistit jeho dobudování, které by přišlo na několik desítek milionů korun. Sokolov pozemek s rozestavěným krytem získal po roce 1989, kdy stát do jeho vlastnictví převedl celou lokalitu sídliště Vítězná. Závazek kryt dokončit a zajistit, aby byl v případě ohrožení k dispozici, ale prakticky znemožňoval jeho další využití nebo prodej. Původně tato stavba byl víceúčelový prior, kde nahoře měly být obchody a dole měly být sklepy, které by se mohly použít jako kryty ve vojenských účelech. Nyní po vyčlenění krytu ze záchranného systému chce město lukrativní více než hektarový pozemek nabídnout k prodeji. Zrušením věcného břemene totiž padla prakticky jakákoliv omezení pro jeho další využití. Přímo tyto základy, když se ně podíváme, nabízejí využít tohoto krytu jako základy a tady umít nějakou, řekněme, prodejnu. Podle mínění radnice je pozemek s nedokončeným krytem vhodný především pro vybudování obchodního domu, případně pro bytovou výstavbu.